tady dnes prožije ligovou premiéru. A to proti jednomu z nejtěžších možných protivníků. Zima a po něm Beran. Ba. Jo, centr lehce tečovaný a míč končí v síti. Raduje se Ondřej Linger. Ač to není rodilý útočník, tady prokázal skvělý pohyb a k zelenému přibalil i Tomáše Malínského, dalšího kmenového hráče Slavie. Tady velká šance pro Doležala a gól! Jablonecký kanonýr se ještě ohlédl po asistentovi na pomezí, ale praporek zůstal dole. Jablonec v 15. minutě srovnává na 1-1. Ta se nabízí. Nakonec přímá střela, která dělá brankáři Janošovi obrovské starosti. Byl tam navíc i Zima, který ještě vracel z té brankové čáry, míč před branku. No tak na ním, tak před ním byl jablonecký hráč. Teď ale pozor, Doležal a zase další pobídka. Kratochvíl, přetažený centr na Pilaře, další jablonecká šance. Ale Beran, Sima a do tandemu se mu rozebíhá Kačaraba. Sima jakoby úplně nevěděl, co vlastně má udělat, nenabídla se mu žádná. Naprosto 100% připraven i Jakub Považanec. Nakonec Považanců střelecký pokus. Považanec jednu gólovou přihrávku už si dnes připsal a teď mále přidal další. Jovovič v obrovské šanci, ale Stejskal ho bravurně vychytal. A má před bránou dostatek spoluhráčů. Jovovič